Přeju vám dobré odpoledne ze studia CNN Prima News je za 5:05 a to je čas zpráv z regionu. Chystáme pro vás mimo jiné tato téma. Na startování směru, kterým chce dál pokračovat, to dnes na tiskové konferenci označil prezident. Političtí komentátoři dnešní prezidentův projev vesměs zkritizovali. Podle nich nebyl dostatečně státnický. Byl to prý balast, který například marketérovi Jakubovi Horákovi připomínal seminář z divadla Járy Cimrmana. Projev prezidenta republiky bilancující jeho prvních 100 dnů ve funkci sledovali i politici. Většina z nich ocenila, že se Petru Pavlovi zatím daří být nadstranickým a že přispívá k lepší politické kultuře v zemi. Našli se ale i kritici. Některým chyběl politický vzkaz a třeba hnutí SPD Pavlovo vystupování označilo za předem připravenou propagaci. Prezident Petr Pavel i po 3 měsících ve funkci rozděluje společnost. Část lidí ho vnímá jako státníka, který je dobrou vizitkou pro Českou republiku v zahraničí. Jiní s ním ale nesympatizují a odsuzují i jeho přílišnou aktivitu. Střelba z děl a kulometu i průlety letadel těsně nad zemí. Na 600 vojáků se účastní cvičení v západních Čechách. Tématem jedné z největších letošních akcí tohoto druhu byl nácvik souhry bojových jednotek. Zatímco tady vše probíhalo v terénu, na opačném konci republiky se ve vyškovských kasárnách sešli armádní strategové. Ti zase probírali především kybernetickou bezpečnost. Někteří lékárníci s obavami vyhlížejí chystanou novelu zákona o lécích. Ta by totiž stanovovala maximální možné množství určitých léčiv na dané lékárně a za případné překročení limitu by hrozila vysoká pokuta. Podle kritiků ale návrh dostupnost léků nevyřeší a lékárnám to přidělá práci. Zákazníci by si navíc museli medikamenty často objednávat a to by znamenalo jít do lékárny s jedním předpisem hned dvakrát. Snad celé Česko sleduje příběh uprchlých makaků z děčínské zoo. 7 z nich už je zpátky v zahradě, ale 2 zůstávají stále na útěku. Vláda chce, aby lidé víc spořili na penzi. Od příštího roku by se proto měla zvýšit minimální částka, od které bude stát na důchod přispívat. Teď získávají příspěvek ti, co si spoří minimálně 300 měsíčně. Nově by to mělo být až od 500. S vyššími sumami pak má růst i vyplácená podpora. Když si teď lidé ukládají měsíčně na penzi minimálně 1700 korun, stát jim pošle 230 korun. Od příštího roku by měli získat 340 korun. A já teď ve vysílání vítám ekonoma Vladimíra Pikoru. Dobré odpoledne. Pane Pikoro, jak vy se díváte na ty změny, které vláda v souvislosti s penzijním připojištěním chystá? A nás zajímalo i to, jak se do penze chystáte vy, naši diváci, jestli máte penzijní připojištění a kolik si měsíčně spoříte. A také to, zda jsou pro vás příspěvky od státu důležité. Nejinspirativnější pedagogové učí v Moravskoslezském kraji, alespoň podle výsledků ankety Global Teacher Prize Czech Republic. 2 ze 3 oceněných učitelů, kteří letos tuto prestižní cenu získali, totiž pochází právě ze severní Moravy. Vítězem se pak stal dějepisář Roman Gettlicher z Frýdku Místku. V Česku letí sezónní pronájmy chat a chalup. Tuhle formu dovolené volí čím dál tím víc lidí a oblíbená místa jsou obsazená často i rok dopředu. Majitelé nemovitostí musí už zájemce odmítat. A to přesto, že i tady se zdražovalo. Češi ale upřednostňují domácí atmosféru a za týden na chatě jsou ochotni zaplatit i desítky tisíc korun. A my budeme už za pár minut pokračovat třeba v severních Čechách. Soud tam začal řešit rozsáhlý případ podvodů v autoškolách. Podle obžaloby si v nich koupili řidičák ti, co ho jinde nedostali nebo o něj přišli. Studenti navíc ani nemuseli sednout za volant. A přineseme i dobrou zprávu ze sportu. České basketbalistky porazily na mistrovství Evropy Itálii. Povíme vám víc už za chvíli, tak zůstaňte s námi. Karvinským strážníkům se podařilo zachránit 57letého muže, kterého postihla na kole slabost. Skolaboval jim přímo před očima, přestávalo mu být srdce. Pak se ukázalo, že byl pod vlivem alkoholu a přitížilo mu i pálící slunce. Lékaři proto varují před takzvaným syndromem srdce na dovolené. Moravská zemská knihovna v Brně se dočká své vlastní zastávky městské hromadné dopravy. Ty stávající jsou poměrně daleko od ní. Dlouho plánovaná stavba za zhruba 5 milionů korun může začít ještě letos. A tady je slíbená dobrá zpráva ze sportu. České basketbalistky skvěle vstoupily do mistrovství Evropy. V Tel Avivu vyzvali v prvním zápase ve skupině Itálii. Favoritkám statečně vzdorovali a nakonec i vyhráli 61-58. Právě na Primě a CNN Prima News. Přeju vám krásný večer.